Jsem zpátky. Tady na chvilku moje sestra otravovala, už odešla. Tak pokračuju. Sník full, sník plnej. Can of Quantacola, plechovka Quantacoli. Použít. Druid salát nějaký. Použít. Rozhodnout. Purít kramen. Taký purít kramen, použít. Niam omeleta, niamská omeleta, nějaká niam omeleta prostě. Plechovka klub z piva. Plechovka klub z piva. Xiam nudle. Xiamské nudle. Xiam nudle. Nudle. Xiam nudle prostě. Sham steak. Vstoupil přímo do ulice. To je supermarket. Připomíná tu čapku toho šášti, ten znak. Takovou tu čapku toho šáška s těma rolničkama, ten znak. Připomíná. Dobrý den, mohu vám něčím posloužit? Ahoj, čím posloužím? Rád bych si něco koupil. Koupen. Mějte hezký den. Přeju hezký den. Looks like a bar of chocolate. Vypadá to jako tyčinka čokolády. Delikátní. Lahodné. Lahodná. Jak tam nemají nic nového, co jsem nekupoval. Čokovat tyčinka, xiao nudle, šamstek, jídlo pro kopie. Nějám omeleta, plechovka, kvantakoli, purit kran, kopy sandwich. Copy sandwich.
Druhá plechovka kola z piva. Kopi sandwich. Sandwich z kopi. Z kopi. Prostě kopiový sandwich. Kopi sandwich. Kopiový sandwich a tady jídlo pro kopi. Ty ještěrky. Teď se proskoumám další dveře tam. Tou univerzální kartou. Protvírání těch kanclů tady. Se do Dekaganu. Velká lékárnička. Už nic. Pět magických kroužků, jo, tak je dobrý. Tak sem zajdu do těch fialových dveří. Ještě se prozkoumám tu úroveň, mít to patro minus jedna. Jsem minus dvojce, že to kládám. Jo, jsem minus dvojce, tak sejdu tý minus jedničky. Tam je ten Tarek, Bůk, nějaký šamet, voden, gres, červený, oranžovej a tady ten nějaký purpurovej, fialovej. Zkoumat jejich kancly. Zkusím toho červenýho. Rovnou ještě takhle naproti. Karíčka. Náboje do Dekaganu. Munice do Dekaganu. Mám šuplotě. Zlatějáky. 20 CD-ků. Nebo stříbrňáky respektive. Pošívarany, jestli se nemýlím. Tam byl ten Tarek. Tarek. Hej, můžem si promluvit na pár minut. Čau, můžem si promluvit na pár minut. Abych byl s tebou, abych byl k tobě upřímný. Raději ne, slyšel jsem o Denově smrti. Jestli to, co jsem slyšel o Denové smrti, je pravda. Já nechci mluvit s vrahem. Neměl bys věřit čemu, co slyšíš. Zkusím to kancelář toho fialovou kancelář. Co tady je? Co tady má v té kanceláři někdo? Náboje double waveru. Nějaký žrádlo. Bedínka, nic.
zajímavého. Šuplatice v šuplatě. Šuplíku. Prázdný šuplík.